Jednou, když sluníčko může být 6. prosince, přijde Mikuláš s andělem čertem. Se večer došel. Ale dneska je 4. prosince. No, myslím, že toho už tyhle to zahřívě. A jak si může být? Vydrž, já si může být tohle a jak komín, jak si může dočkat. Hele, jak to umím? Lilande, jo. Tak to stále nemůže dočkat. Roku, když si budeš stále, mi může být, jak si může do chvíli bude, když to se mi stalo. Ty si budeš se hezká, ale asi a hop. To si skal a skal se spadnout. Martine, ty si asi může dočkat a hlavně musí vem si jeho bondu a boty a kohouty a vem si čepici. Ach jo. Hele, jak se máš? Kde lítáš, Lilande? Zase je čertovi. Ne, to je moje! Ne, to je moje, panenka! A máš domácí arest. A zítra po škole hned domů, jinak bude zlé. Zlobil Lolek. Ne, já tě varoval. To si můžete. Hele, a já jsem se přepravil, zesila se případ. Já, a já, teď já. Hop. Jejda, pomoc! Lilande, co se stalo? Potkal se beranu a co se může být? Já jsem ve škole. A školáček, pojďte unesu domů. Bolku, ty jsi... Lilande, co se ti stalo? A co si nejsi ve škole? Jsi potkal je berana a bude to zde. Zmlubil a bude to hezký. No, hlavně může být tohle. Ha, tak nobio, ty jsi zařeca a já odnesu do pekla. Blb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 l
hodný. Co pak, Lílančku? A co se je stalo? Lolku, ty si zase budeš tohle. Já si varosra. A já budu učin. Bolku, hejde, co je to? Ty jsi ha hezké, co je muž je na světě. Sní, to je sice sní. Sluníčko a přišel sní a bude to hezká sporova. A hlavně máš si sněhu na helepí cíle. Jak? Ne, prosím, nejsi doma. Běž zpátky domů. Ne. Lilande, běž zpátky domů. Ne, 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 pustě. Luličku, nestalo se nic?
Co se stalo? Myslím, že může být to, ale jak to jsem... To jsem já víme. Jak to byl, si může být Nikoláše. Ještě je daleko na Vánoce. Až to dnes večer chodí na dělova. Mikuláš. Je, pojďte dál. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak si pak si jak hodně? Někde, co se... Ha, ne, já ti chcete Lílende a bude to zlej, ale proklezím si cernem, já se může tohle, ale to jsem nechtěl, já se bojím, a že odnesu to pekla, ale když si může být tohle s Lílende, teď ale navíc se může s písničku. Tady máte. Děkujeme. Nic si z toho nedělej, řekl Bolek. Hele, něco je tohle. Je! Jak si krásně. Je, tak a k tohle je sluníčko došlo. Mikuláš a čert, ne Matouše, se může být tohle, si a dobře to navíc.